V Ženevě odstartoval 89. ročník legendárního mezinárodního autosalonu. O významné slovo si říká elektromobilita. Mladoboleslavská automobilka Škoda Auto například představuje výhled pro tuto oblast v podobě studie Škoda Vision IV. Společně s vozem Kamiq jde tak o její premiéru. Na elektrifikaci nezapomíná ale ani automobilka Audi. Zejména pak s její elektromobilem Q4 e-tron. Zajímavý koncept víceúčelového elektromobilu představuje i automobilka Mercedes-Benz s konceptem Vans EQV. Pozadu ale nemůže být ani Volkswagen. Ten zase v Ženevě oživuje plážovou buginu s označením ID Buggy. Automobilka Kia zase představila koncept Imagine by Kia. Zajímavostí tohoto vozu je skutečnost, že ji nelze zařadit do žádné třídy. Propojuje totiž prvky energického SUV, sedanu a dokonce i crossoveru. V Ženevě se ale očekává i odhalení modelů Škoda Kamiq, Kia Soul nebo Renaultu Clio a BMW 3 Touring. Michal Kvapil, Tivka.cz.